číslo 65 by měly být Vítězové 3-14, Pavel Malaník a Josef Sedlář, taky startující pod rallyklubem Paseky. Tak pomaličku se blížíme ke konci startovního pole tady těch soudobých vozů. Provoz Škoda 130 RS, který svoji největší slávu zažil ve druhém pololetí, nebo v druhé polovině 70. let a na začátku 80. let.